Dobrý den, milí zákazníci a milovníci dobrého jídla a vaření. My jsme si pro vás dnes připravili webinář a v rámci něho 3 recepty. George Bernard Shaw kdysi řekl, že na světě není větší lásky, než láska k dobrému jídlu. Přesvědčíme se o tom dnes a připravíme si recepty v této pánvi. Je to pánev z ušlechtilé nerezové oceli o průměru 28 cm, která je vybavena akutermickým kompaktním dnem. V kuchyni dokáže úplné zázraky, to uvidíte. A hned první recept si pro nás na své chalupě připravila naše známá zpěvačka Petra Janů. Kuřecí kousky s hlívou ústřičnou a rýží. V přípravě tohoto receptu podle zpěvačky Petry Janů potřebujeme 2 kuřecí prsa, 200 gramů hlívy ústřičné, 2 šálky rýže, 1 cibuli a několik stroužků česneku, kořenící směs na kuře, pepř a zelenou nať. Nejprve uvaříme rýži. Vsypeme ji do chladné ceptr nádoby a zalijeme vodou asi centimetr nad okraj. Vodu uvedeme do varu. Poté zdroj ohřevu zmírníme a po 7 minutách rýži zcela odstavíme stranou, kde ji necháme změknout pod pokličkou. Kuřecí maso vložíme do nízké nádoby, zahřáté takzvaně na kuličku. Přitiskneme je vidličkou ke dnu a opečeme z jedné strany. Po chvíli se maso snadno odlepí ode dna. Vložíme kousky cibule, česneku a vše důkladně promícháme. Přidáme koření na kuře, pepř a zelenou nať. Po dalším zamíchání vkládáme kousky očištěné hlívy. Nádobu přiklopíme poklicí. Nepodléváme, protože hlíva pustí tekutinu. Dusíme zhruba 7 minut na středním stupni. Pokrm necháme několik minut dojít pod poklicí. Kuřecí směs s hlívou podáváme s rýží. Na talíři zdobíme zeleninovou oblohou. Tak, tady máme kuřátko s hlívou ústřičnou. Nejenom, že si pochutnáte, ale ještě posílíte imunitu. Takže dobrou chuť. Máte rádi kuře s hlívou a rýží? My rozhodně ano. Teď se však podíváme na recepty bez lepku. V současné době je jezení bezlepkových potravin tak trochu módou, ale měli by se na ně zaměřovat především ti, kteří trpí celiakií a nebo mají alergii na lepek. Všechny suroviny, které uvidíte v následujících receptech, proto můžete klidně nahradit i běžnými surovinami obsahujícími lepek. Prvním naším receptem jsou taliatele se zeleninou. Souhlasíte se mnou, že takové dobré jídlo potřebuje sladkou tečku na závěr a k němu dobrou kávu značky Zepreso? K dobré kávě si připravíme lívanečky. Lívanečky s ovocným sosem, které se na jazyku jen rozplynou.
Pro přípravu některých receptů je potřeba poklice. Poklice o průměru 28 cm, která spolehlivě sedí na naší pánvi. Je vybavena termokontrolem. Termokontrol má barvy žlutou, zelenou a červenou a tyto barvy vás směrují při vaření. Poklice na pánvi vytvoří vodní zátku, tím pádem pára neuniká ven a můžete vařit při nižší teplotě, kratší dobu jídlo nechat dojít. Tím pádem šetříte nutriční hodnotu jídla, šetříte energii a rozhodně také svůj čas. V současné chvíli máme pánev a poklici k ní v rámci výjimečné nabídky. Tato exkluzivní nabídka je k dostání. U vašich reprezentantů prosím obraťte se na ně. A pokud nemáte číslo na svého obchodního konzultanta, využijte telefonních čísel, která právě vidíte na obrazovce. Doufám, že se vám dnešní vaření a recepty líbily a těšíme se zase brzy na shledanou.